Už je tam, jdeme za ní. Prej si nás pomlouval. Kam jdeš, chlapče? Já se jdu počít knihu. A průkazku máš? Ne, nemám. Jež si vybrat, já ti ji připravím. Co, máš dost? Máš dost? Myslím, kamaráde, že ty máš dost, co? Příště si ten sparring dáme radši v tělocvičně. A jo, kamo, to už jo, pojď. Hej, ale zápas budeš mít, ne? Jasný, to proberem příště, chlapi. Měj se, čau. Tak čau. Čau. Ahoj. Nazdar, Viro. Prosím tě, Čangu, co jste dneska dělali s klukama na tréninku? Proč? Kristián přišel hrozně dobitej. Jak to? Na to se tě ptám, fakt hodně zmácenej. Jeli jsme jen lapy, to je divný. Zjistím, ale víš co, ozvu se, jo? Čau. Venco, co jsi dělal dneska na tréninku? Co by se dělal? Makali jsme. Volal Mira, že jo, Kristián, je nějaký dobitej. O tom nic nevím. Nekecej, co se stalo? Ti říkám, nic nevím. Dobře, no.
Hej, ty mě budeš vojebávat? To bylo naposledy, rozuměl jsi? Zítra mi doneseš jeden zbytek, nebo tě spráskám jak psa! Co džives, Kristián? Kam jdeš? Domů. Kde jsi byl? Za kámošema. Za kámošema. Mm-hmm. Já jsem viděl, jak tě tam drží pod krkem. A i ty gorily tam stály vedle toho. Mm-hmm. No pér, mluv! Co se tam stalo? Nic. Řekni mi pravdu. O co tam šlo? Nutí mě prodávat drogy. A kde? Ve škole. Ve škole? Však to je nejhorší, co může být. Však počkej, až jdeš domů, to ti dá hned marav. Co teď jako? Nevím. Víš co, just care, já se o to nějak postarám, jo? Čau. Čau. Are you ready? Are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the comeback? You know we the ones that ready for whatever. We gon' have to show them something, man. Let me see them hands up all the way front back. You don't understand that I'm doing what you can with no cap. Ha! This is the return of the one. You ain't see him coming, you just heard drums. They been ready for the battle, any person that comes. Got the weight of the world on them, yeah, they're too strong. I might have been down, not out. It's on sight, you gon' figure that out. And I might have been down, not out. Only one thing I don't know now. So are you ready for the comeback? Yeah. Are you ready for the huh? Are you ready for the comeback? Dáme si lehký sparing, jo? S tebou vždycky, bráško. Co blázi, Shingu? Říkal jsi lehce. Tak co blbneš, vole? Já blbnu? Zamyslí se, jaký jsi hajzel. To máš za Kristiána. To máš za mě. To máš za všechny. Co děláš? Ven, co seš dobrý? A co je s vámi? Doražte ho! Yeah!